No a teď to bude ještě lepší, protože Mareček je vlastně větší, takže jako už to bude jako... Jo, zase jako myslíš, že ježdění a takový zase lepší. Jako. No, s ním. Náma. No, teď ti poslibovali, že je dobře zabezpečená. Máš statky, viď? Jsi udělal statek tebe na hlavě. Tak kalounem. Stojí ho. No to není, ale někde tam je, jo, tam. Tak. No. Tam tady, No. nie, mávají. Hele, babička. Tohle to kolika lidí! Kolik nějakých lidí přišel na námluvy? Dejš vám pámu! Dobrý odpoledne, paní pámo! Slyšeli jsme, že tady máte nevěstu. Tak se na ní jdeme podívat. My bychom pro ní měli spešného ženicha. No, paní mámo, šel jsem k vám na návštěvu a mobilitou do toho vyšel. No jo, vy máte dlouhýho ženicha. A já mám nevěstu jako pěknou. Podle rád vstáváme, a večer chodíme brzo spát. Jinak bychom takovouhle vilu neměli. Tamhle vedle heščí. Dneska už jedna nikdo takhle pěkně nebydlí. Tož o to. Hlavně, že tě nechal ty fousy. No, no. Byla je to pěkná. Však náš ženich má taky pěkný obydlí. A jak je pěkný. Tak ty má satelit. Tak co, paní mámo? Jak to bude vás vaší dcerou? Ukážete nám ji? Tam nemá. Nepochutí to štěstí. No, to víte, já mám jenom my. Tohle to. Já ji ráda dávat nebudu. Já se ti těžko přišla. Jen nedělejte žádný drahoty. My taky na krásně můžeme jít kina. Ne, to nedělejte. Ale že já vám něco povím. Povídejte. Ona je hrozně bohatá. No vidíte. Kozu! Kde je? Dostane, tak tu jednou. Já mám taky jednu a tu vilu taky. Ona už se dvakrát dávala a vždycky přišla zpátky pokola. Ona je taková.